Trautenberg, ale co máš dalšího? Tak to je jedna kartona, víš? Dobrý. Já chci na víc. To já se ještě možná vykoktám. Já jsem tu kartu, jedna karta na víc je. A předveď strašidlo. To nemusím. Co už celkem ani nemusím, počkej, tě bych tak nějak... To je náš obrázce, to je jedno. To právě musíš. Zatím se ještě jezdí. To dělá strašidlo. Ale to není krakonoš. To by asi mohlo stačit, ne? Bylo toho dost dneska. Ježiši, já zase jo. Já tím to věstím všichni. Jo, no, na všu. To bych si to přečetla. Aby jsi měla kartu navíc, fakta. Jak měl pejsek kočičku z podlu... Má kočičkou podlahu. Ale to máš raději. Já nebudu dělat kočičku, ne. Kde najdem kočičku? Tak se jenom řekni. Ale, dej si pošku. Nejsem kočku. No drhl si obrve, drhal ju. Kde má drhl? No, ale nejčím to drhal jsem. Kdo nosí kočkou? Kdo nosí červený puntík? Puntíkový šátek. Já tam hrala? Jo. Ty to umíš, co mi stane černíčka, veď, jako já? No oni teď dávají já a páju. Co, podívej se, jak jsi zběhlej, si jo. Kdo chodí podívat příběhy broučkům do chaloupky pod šípkovým keřem? Cože? Kdo chodí povídat příběhy broučkům do chaloupky pod šípkovým keřem? Jaký brouk, svítí to. No, ale jak se to nejde? Ne, svítí to. To je pod šípkovým keřem. Ty povídat brouk pohádku, takový tak pohádku. Kdo jim to povídá? Tak jak se jmenuje? Strejček nějaké. No, strejček. No, strejček, když to povídá, no. Tak na to řekni. Svátojánek. Vidíš to. Tak jo, to je to hezký, když si to tam přečtete, uči. No, víš jo. Další. Kde je štaflík a kdo špagetka? Jo, chcou barvy. Ježišmarja, štaflík. Špagetka byla. Je takhle a špagetka je takhle. Teď byli oba bílí. A jeden byl černý, jeden bílý. Ten byl černý. Ten byl černý. Zkouším vás, no. Jste bystrý. Niko, ten byl černý a ten je bílý. Špagetka je dlouhá, je bílá nebo černá? Plná. Ne, bílá. Ne, prostě. Kdo to byl? Tak si tady jenom to píšu. No psi ne. No píšu to jméno. Já tady hálám, no mají máš, ale to není úplná, jsou psi. Já si to říkám nebudu. Šťaflík je ten bílej a špagetka. Co dál? To říkám takhle tam. Bydlíš šťaflík a špagetka v boudě? Na. Domečku. Domečku. Mají tam důležitě, bingo. Prostová otázka. Jakou barvu mají krtkové kalhoty? Je, krtkové kalhotky. Modrý, ne, to je kvůli velmi hodný. Modrý, ne. Je to hasič, chceš se chyt, no. Jsi se lekla, ty, jsi úplně. Nezvoní v hlavě. Já jsem ti chtěl pomoct jako se modrou tou, víš. Mluví štaflík a špagetka? Mluví. Ne, nemluví. Nemluví. A mají tam takovou prchu. Mají tam prchu, no. Mně se teda kumpele těch nikdy nelíbila, tak to nevím. Jak se jmenuje město blízko lesa Řáholce? Jičín! A kdo tam bydlí? Rumcajtná. No. Ale Jičíně, nevím, vidím to. Dobrý, Řáholce.